Dobrá zpráva pro řidiče. Ředitelství silnic a dálnic České republiky na přelomu října a listopadu zprovoznilo pravé pruhy dálnice D46 v obou směrech. A auta navíc mohou opět využívat exit 24 Prostějov střed. Levé pruhy zůstanou zatím zavřené. Z důvodu zpětného osazení dopravního značení a odstranění přejezdů středového pásu plánujeme zprůjezdnění rychlých pruhů na druhou polovinu listopadu. Zhotovitel naznačil šance zkrácení termínu na první polovinu listopadu ovšem. Konečné datum závisí samozřejmě na počasí a na průběhu samotných dokončovacích prací. Následně bude dálnice D46 v Prostějově fungovat obousměrně bez omezení. Pokračování stavby na mimoúrovňové křižovatce Prostějov střed začne příští rok spolu s opravou prostějovské estakády. Oba projekty by měly probíhat pod společnou uzávěrou tak, aby byl co nejméně dotčen provoz ponechaný na volné části dálnice D46. To, jak je dálnice pro Prostějov důležitá, se ukázalo už na konci letošního září. Při tragické dopravní nehodě kamionu s osobním vozidlem na estakádě Haná tehdy zůstala dálnice uzavřená až do večera. A při průjezdu Prostějovem, ale i v Přerově a Olomouci a dalších okolních obcích se tvořily zácpy a kolony.